Obec Třemešná je pro svou polohu nazývaná vstupní branou do takzvaného Osoblažského výběžku. Když se řekne Třemešná, spoustě lidí se vybaví parní lokomotiva a úzkorozchodná trať. Vlakové nádraží v Třemešné je totiž místem, kde se můžete ve své fantazii vrátit o více než 100 let do minulosti, přesně až do roku 1898, kdy byla ukončena stavba úzkokolejné železnice a zahájen provoz parního vlaku na trase Třemešná-Osoblaha. Během letních prázdnin se můžete parním vláčkem svést každou sobotu a neděli. Po zbytek roku bývá vlak vypravován ze stanice během svátků nebo při významných příležitostech. Dominantou obce je kostel svatého Šebestiána, postavený v letech 1730 až 1733. Obcí protéká potok Mušlov. V Třemešné máme základní a mateřskou školu. V průběhu roku se u nás koná řada společenských akcí a Den obce je jednou z nich. Součástí tohoto společenského dne je sportovní klání složek obce v různých nápaditých disciplínách. Já vás vítám při našem zábavně sportovním odpolední konaného jako Den Třemešné nebo Den obce. Dnešní den proti sobě budou zápolit tři družstva. Družstvo hasičů se omluvilo pro nedostatečný počet uchazečů. Oni bude hořet. Hasi drží službu. Takže abych představil jednotlivá družstva, jako nejsilnější letos doufám konečně budou družstvo obce, za které budou soutěžit Pavel zvaný Pavko, David, Kuda, Lenka, Moňa a Marcela. Za družstvo motorkářů budou Marek, Jarda, Kača, Láďa, Lenka a Peca. Za sportovce dneska Pavel, Vítek, Peťa, Pavla, Ursula, Anek, a kde máme dalšího? Tak Lukáš. A naposledy pan Kocián jako starosta. Já budu za ty modré dneska. Každé družstvo má připravené dvě disciplíny. Začneme nejnáročnějších, a to jsou motorkáři, takže jdeme nahoru na dopravní hřiště. Nezapomeňte, soutěží se o putovního pašíka, o putovní pohár a vítězi patří obrovský dík. Takže jdeme na to. Každoročně tak mezi sebou soutěží zástupci spolku motorkářů, hasičů, sportovců a zaměstnanců obce. Rivalita mezi jednotlivými družstvy je velká, neboť cenou pro vítěze je putovní pohár a plyšák obecního pašíka. Disciplíny do soutěžního odpoledne musí vymyslet jednotlivá družstva. Býváme tak často svědky disciplín, při kterých se na začátku kroutí hlavou se slovy, že to přece nemyslí soupeř vážně. A přesto myslí a všichni soutěžící je vždy absolvují. Vždyť jde o čest družstva. Při konečném a závěrečném zúčtování bývá nejčastějším vítězem družstvo motorkářů a v těsném závěsu bývá družstvo sportovců. Tak se nechte překvapit, jak dnes všechno dopadne. My už tam jsme, už nás nemusíte.
první soutěží byla jízda zručnosti. Většinou se při takových soutěžích jezdí třeba na bicyklu nebo na trakaři. Ale tady, v Třemešné, by to bylo velmi jednoduché. Proč nezvolit něco většího, těžšího a hlučnějšího? Někomu se dařilo hůře, někomu lépe. Každopádně obrovský obdiv patří děvčatům. Jenom si přiznejte, kdo z vás kdy viděl ženu řídit takovýto stroj? A navíc jak? Děvčata zvládla jízdu jak po technické stránce, tak navíc s určitou dávkou elegance. Takže prosím vás, vidíte ty koule? No, vidíme. Skáče se z jedné na druhou postupně, kdo spadne, vypadává. Ten, kdo se nejdál dostane, vítězí. Je to všem jasné? Tak na tu disciplínu nepůjdem. Půjdem tady na tu a budem to dělat štafetově. Začátek je z druhé strany, to znamená vyběhnu. Uvidíte, na to snadno přijdete, co tam je. Musíte se přesto dostat. Tady nádherně sklouznu, doběhnu, plácnu a jede další. Druhá soutěžní disciplína byla fyzicky velmi náročná. Všechno se pohupuje, nikde možnost se pořádně odrazit, všechno klouže a navíc horko jako v pekle. Každý ze soutěžících volil jiný styl překonání dráhy. Ve střední části, takzvané kremroly, měli výhodu ti menší. Při výlezu z hradu by se zase hodilo mít výšku alespoň 2 metry. Opět klobouk dolů před výkony všech týmů. Thank you.
tak u téhle disciplíny se soutěžící už tolik nezadýchají. Slalom s míčem ale vyžaduje jemnou techniku a soustředění. Vypadá to jednoduše, ale zdání klame. Na sobě ho vyslíká, dá ho nad hlavu, stop. Jo? To je dobré. Jakýmkoliv způsobem, ne, jednotlivě může být na ruby, může být, prostě, ale musí ho mít na sobě. Rukávy, jo, celé, tak. Tak ho oblečeme. Rozumím. Jo? Dolu a jedu zase. A druhý. A začel. Druhý. Oblečeš, zalečeš. Musím se oblíkat sám, nebo můžu oblíkat druhého? Můžeš mu pomoct. Můžeš mu pomoct. Můžu úplně pomoct. Můžeš. Jo, pomáhat se může. Dobrá. Udělej se ty taktiky. Chodte, já mám taktiky.
tady musíme pochválit družstvo obce. Velice plynulé a rytmické převlékání trika. To bude jistě velmi pěkný výsledek. U sportovců se pružnost jaksi předpokládá, ale co za chvíli předvedou motorkáři, to se hned tak nevidí. Tak tedy klobouk dolů. Motorkáři všem, jak se říká, vypálili rybník. Uvidíme, jak se jim povede v dalších disciplínách. Tato soutěž možná starším ročníkům připomene tak trochu braná cvičení ve škole nebo transport raněného spolužáka na táboře. Ale v tomto provedení je transportována navíc lopatka a míč. V každém případě je to disciplína, kde je nutná rychlost, síla a hlavně rovnováha. Co opět vypadá jednoduše, je ve skutečnosti technicky dost záludná věc. Hlavní je správně zastrčit míč pod triko, které by nemělo být ani těsné, ani moc volné. No a zkuste si běžet v předklonu tam a zpátky. Zjistíte, že ne všechny vaše obratle jsou z tohoto pohybu nadšené. Takže v dnešním náročném odpolední, kdy někteří padali doslova na hubu té skluzavce, jsem nesmírně rád, že nikomu nebylo špatně, nikdo se nezranil a všichni na konci jsme dostatečně zdraví. Každopádně soutěžilo se jako již tradičně o putovního pašíka a o tento putovní pohár. Musím říct, že to bylo nejvyrovnanější ročník za posledních 7 let. Znamená to, že mezi prvním a druhým byl minimální rozdíl, který byl způsoben handicapem, o kterém již všichni od začátku věděli. Přesto! Krásných 9 bodů získali zaměstnanci obce. Paráda.
já to zařídil starosta. 12 bodů získali sportovci. A obod více dneska náhodou získali motorkáři. Tak já požádám zástupce motorkářů, aby mi odlehčili s mých rukou. Vyměníme si ceny. A budeme se těšit na rok příští. No, tak euforka je strašně velká, protože náš tým motorkářů z klubu Střemešné vyhrál první místo. Obhájili jsme první místo vlastně z loňska, což je krásná práce. Takže úplně luxus. No, zátiší jakože v bagru je takové jako těžké na ovládání, ale já si myslím, že jsme se poprali úplně nadherně, takže paráda. No, nejhůře nám dalo zabrat, myslím, že skakací hrada lopatka, ale myslím, že se všichni pobavili a paráda. Doporučuju všem. Sportovní klání je u konce a než dosupí lokomotiva z Osoblahy do stanice Třemešná, můžeme si v krátkosti říct si něco málo z historie a současnosti obce. Třemešná se nachází v severovýchodní části České republiky na takzvaném území moravských enkláv, dnes bychom řekli asi obvodů ve Slezsku. Průměrná nadmořská výška obce je 375 metrů. Obec Třemešná byla založena kolem roku 1250 v rámci osídlování pohraničních oblastí zemí Koruny české německými kolonisty. Lesy kolem potoka byly vykloučeny a jednotlivé usedlosti byly zakládány po obou jeho březích. V prvopočátcích osídlování byl ke každé chalupě připojen různě dlouhý pás půdy, říkalo se také sáh, lán nebo hub, který většinou končil na okraji lesa. Tam už začínaly pozemky obecní. Tento typ zástavby je nazýván jako lánová obec. Třemešná už kdysi dávno ležela na důležité kupecké cestě spojující Krnov s Prudníkem. Dodnes je hraniční přechod Bartultovice na této trase využívaným přechodem do Polska, především pro kamionovou dopravu. Do roku 1945 bylo obyvatelstvo obce tvořeno především občany německé národnosti. Největšího počtu obyvatelstva dosáhla Třemešná v letech 1860 až 1880, kdy v obci žilo 2600 obyvatel. V současné době žije v obci a místních částech asi 900 stálých občanů. Obec Třemešná se skládá celkem z 5 místních částí. Kromě Třemešné jsou to Rudíkovi, Nové Rudíkovi, Damašek a Artmanov. V obci funguje několik spolků a organizací. Některé z nich jste mohli blíže poznat právě na naší slavnosti, ať už v roli soutěžících, nebo při zajišťování občerstvení a dalších prací nutných ke zdárnému průběhu odpoledne. A co je nejdůležitější? Lidé se tu v Třemešné sešli na jednom místě, strávili spolu odpočinkové odpoledne s troškou netradičních sportovních disciplín a kdo zrovna nepospíchá domů, může se zdržet na oslavě dne obce až do brzkých ranních hodin. Tak příjemnou zábavu. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal při naší druhé části dnešního odpoledne. Pro ty, kteří přišli později, jenom připomínám, jídlo a pití je všude kolem dokola, tak se neostýchejte. Pokud někdo z vás bude potřebovat využít toalety, využívejte ty, které jsou vlevo, nechoďte do kabin, nebo tam jsou omezené. Takže toalety vlevo, jídlo a pití je všude kolem dokola. Skupinu, která již se uvedla pěknou písničkou, nebudu představovat, představení nechám na ně, já jenom řeknu, že jsou z Opavy, je to skupina Primissimo, takže doufám, že dnešní večer čeká nás zhruba 5,5 hodin příjemné zábavy.
Takže kdo vydrží, vydrží, kdo nevydrží, tomu popřejem, ať se domů dostane v pořádku, v pevném zdraví. A nebudu vás déle zdržovat, hudbu taky ne, ať se představí sama.